Ty vole. Julka, máš polez. Já ti říkám. Jsme teprve na začátku, ty píčo. Ne jako ty píčo, ale to ty píčo. Chápu. Pak ty večer hráčku vás zkusí říkat, že ty nemám fyzicky. Jako pačoka. Ty mi říkáš, povedla to natáj. A dolů. Teda nevím, jestli dolů polezu. Tam. Ja. Jako vrkol. Stíku, když chceš, ne. Jo. Říkám, že si nemůžu. To nápad. No a to napadlo, Martí. Zachytnej bod. Vy to jde, koukám. Já už nemůžu, že mi prostě bolí nohy. Máš zimečku? Ne. Jo, mám ty. Jako se dokází s mým tulipánem. No, právě ne, to je ode mě. Dělej, já jsem skoro nahoře. Jsem to první! Oh. Tyjo, teď mi jako nikdo nedostane. No ale pamatuješ, že jsme stejně chtěli udělat bundra? Takový krásný výhled. No nestálo to za to. Nebo ještě víš, ne? Jako chci vědět, jak Fredky jako polezem dolů. Tyba, to byl dobrý nápad. No. Skočil jsem na ty klády. Tady jsem si dělal tuto smykl. Co jsem takhle nafusala? Může vypas. No, jasný. Mám vydýchaný úplně všechno. Co dál? Ty vole, normálně rozebereme tady tu skálu. Ty vole, ještě by tady byla trafika nahoře? No jasný. Dobrý, nevím, kdyby jsem chodil do práce. Nevím, kdyby jsem lezl. Výtah, ne? Hlavku? Ty vole. Hej, ale možná by to mohlo být takový nosný. Teď jde nějaký hypersupermarket. A já to mám navku. Ha. A já jsem tam kouře. Tam klepáku. Normálně rozebírám skálu. Zde je zborka. Chtěl po kusičkách, ale rozebírám. Se to nebaví. Plně prdel od toho, ty vole. Kocek, budu zase ničit. Malký, ale bojím se ho použít. No, ne? Nevím, asi jo. Ty vole, to je nástroj. Už nefunguje? Koho? Jo.